Takže všechno vás vítám u dnešního videa a v dnešním videu jsme tu zase u naší oblíbené Subnautiky. No já nevím, jestli oblíbené, ale jsou tedy tak asi tak 4 lidi, kteří to sledujou. A proto jsem se rozhodl. Ne, vás to sleduje víc, samozřejmě byl bych rád, kdybyste zanechali nějaký like, po případě nevím, čím mě chcete zhodnotit jinak. Každopádně já jsem úplně zapomněl, kde jsme skončili a jako co máme v plánu nebo tak. Ale zjistil jsem, že tady máme komunikátor a že tady máme nějakou novou zprávu. Tak to si to přehráme. Destroyed. Ho, ty vole. Tak to bylo dost divný. Nových pohřešovaných cílů 1. Databanka. Mimozemská data asi, data z terminálu. Ne, to jsem nefil nákazy. Pane jo. Ne, já potřebuji tady to si přečíst o tady tom, co jsem teďkon slyšel. Tak ne, data z té, ale naskenovaná data, ne, taky ne. Veřejné dokumenty, to ne. Záznamy operací. VR obleku. Tak to já nevím, já jsem asi slepej, ale já tady nic takového nevidím. Takže jaký jsi? Jako nějaká svině tam dost jako nepříjemně mluví a huhňá do toho. Hej, Bramburko, nazdar. Tak. Takže co tady, hele, co tady skinujeme? Vejce, nechcu. Ej, kámo, mě teď něco strašně hustýho napadlo. A ani vy nevíte, co mě napadlo. Počkej. Brácho, já někomu třeba tady najít. Ne? Ne? Lidová řezačka, ne? Konstruktor. Tak. A my si postavíme něco strašně cool. Za prvý to observatoř, asi. A za druhý bych tady chtěl chovnou nádrž. Takže chovná nádrž sklo 5 a Titan 2. Filtrační zařízení odděluje sůl. No jasně, no. To jako kdybychom chtěli tu vodu napití. Ale dobrý. Tu observatost, jako tu si můžeme jako někde to. Výrazně snižuje odolnost stavby, ty kokot. Monitorovací místnost nepotřebujeme, více účelů potřebujeme. Nebo nemáme tady nějakou volnou. Už nemůžu stavět zvenku. Teda zevnitř. Okej. Dobře, uděláme tady asi takovouhle rumku. Někde. Řekl bych. Ej, ale mě napadlo ještě něco mnoho lepšího. Udělat vertikální průřez tady jak nás na boku, jde to? Nebo to musím prostě... Ej, ono to tady nejde vůbec. Lololololol, tady jsme narazili na nějaké špatnosti. Je tady nějaké okno, aby jsme viděli? Ne, není. Jak to tady udělat? Hele, počkat, já vím. Je to sice to nejméně estetické, co tady můžu udělat. A nebo tady udělat průchod. Tady odteď to nenapojím. To fé, já to nenapojím vůbec odnikať. Hele, děcka, jak by to šlo? To se teda neudělá žádná ta. Tady to taky nejde. Hej, ale tam by se blbě dostávalo. Hele, Bramburko. Bramburko, musíme tě troška... WTF? Jo, já jsem furt v tom modu. Bramburko, musíme tě troška... Troška odsunout. Powering.
teďka odsouveme. Tak, chill. Teďka můžeme jako ještě takhle to, jako takhle to, ať to je frajerský. Tak, dobrý, vypnu motor, hop. Jistě opět můžeme. Tak, super. A pustit klops, výborně. Tak, a ikon, co jsem to chtěl? Jo, dobrý, tady postavit další část. A to více účelovou místnost. Tak. Jaj, titán. Jo, titán, jasně. Haha, okej. Okay. Ale já nevím, jestli nějaký titán mám. Welcome aboard, captain. Ej, máme tady 1, 2, 3, 4 hromadu titánu prostě. Tak, jediný je můj východ tady. Můžeme konstruovat. Tak, hopsněme dovnitř. Jde tady dělat víc těch vstupů, abych nemusel furt tady tím jedním retardovaným. Já si myslím, že to je alright. No, heleme se. Hele, tak a ta chovná stanice teda. Nádrž, pardon. Ty vole, ona jako obrovská. Sklo... Sklo 5? Já jsem zapomněl, co, čeho se vyrábí sklo. No, z toho skře... z které toho křemene. A z... čeho se vyrábí? Já vím, že tam je křemen. Hele, tady máme 100% baterky. Fabrikátor, tady ještě skřínka. To víc křemene nemáme, to budeme potřebovat křemen, hop. Necháme to vyhledat. Vrkneme se do fabrikátoru, co vlastně potřebujeme na sklo. Sklo, to je tvrzený sklo, a mně stačí obyčejný. Dva křemeny. Takže potřebujeme mrtě moc křemenů. Hele, kde máme vlastně toho našeho... Počkat, už to skenuje, už to skenuje, už je jen křemínky, dobrý. Tak. O! A tam si prcek. Moment, proč je prcek tak hluboko? Já už si vzpomínám, my jsme tam přece chcípli. Jo, protože nám v prckovi došla ten, ne kapalina, ale baterky nám došly. Jaj, já tady mám pravn, výborně. Jo, už si vzpomínám. Ale tak tady trošku pozbíráme. Já si myslím, že on ten pravn by nebyl rychlejší, než tady to, co je to takový hustý, no. To je takový hustý, to jako neříkám. Nein, to jsem nechtěl. Pravné, ve mně do svého chřtánu. Dobrý. K sebe dát křemen. Bum, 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 bum. Jo, bum. Hele, tam toho debila zabijem klidně. Aha, on se tady ukládá. Ukládá. Kde se brat? Kde ten nebyl? Pojď na fight! Shoulder. Jaj, aha, já jsem si, že tady ten pískový ten a to já dělám, tady ten vír. Já jsem právě, jsem si říkal. Ale je tam ten hovád, je tam přece jenom. Moment, kam se to ukládá do toho pravnu? Energetický článek, a úložní prostor. No, zatím toho máme tak na 1, 2, 3, 4. Počkej, kolik že to chtělo? Jo, dva křemeny, výborně. 2, 4, 6, takže 3, 3 sklady. Takže ještě potřebujeme, tam byly 4 napsaný? Ale tam asi taky ten, ne? Ne, to je svůj. Hej, WTF, kdy tam šáhnul. A on může i levou, i pravou. Já to si nechci porovat, kde je hovat. Jsem jim šlápnul, hej, WTF. Bum, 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 pojď na fight, brde. Bum, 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 a je mrtvej. Ha, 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 mocný pravn. Jak se tam válí, frajer. Moje mocné jetpacky. Boom. Ha, ha, ha.
Líbí. Tak, to se bereme. Dobře, uděláme schovnou nádrž, potom dojedeme pro prcka, vezmeme energetické články a... nevím, co dál. Jsme jako potřebovali to. Že to je na díl, no. Jo, to zase máme vevnitř toho, v pravnu. Pravňáku. Kaž. Bože, do prdele. Otevří úložní prostor, o, ano. Sednout, pohoda, jo. Ramburko, ahoj. Bum, bum. Čekej, ono jako musí troška to. Aby se to rozšouplo. Tak, já si myslím, že to je úplně ideální. Tak, super. Zajímavé, jestli se dá točit na TT. No dobrý, ne, to je kravina. Jestli se může točit na TT na tom radaru. Nebo sonaru, nebo co to tady jako má jako představovat. Co jsem to chtěl? Jo. Fabricator, sklo. Jedno sklo. Druhý sklo. Třetí sklo. Čtvrtý sklo. Pátý sklo. Dobrý. Doufám, že jich tady nebylo chtít jako víc. Sklo pětkrát, ty vole. To mě přesně odhad. OK, a jak se jako tam... Já jsem dělal tapeka a ten si tam prostě postavil chodbu, mám pocit. Chodbu. Ale já nevím, jak to, jako, jak to udělal. Prosklenou chodbu, nebo ne chodbu. Něco si tam postavil a ono tam šlo do toho vlíst potom. Jaj, hele. To je křemen? Ah, křemen. Obyčejný křemen. Já nemám samozřejmě. Bože, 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 božínku. To je fakt nejbližší, jo. No, tady to je asi nejbližší. Či dokonce ten nalevo, ne, tady ten nejbližší. Tak. Hej, ty flusací kundy. Pardon. Já jsem chtěl jenom křemen. Křemen na titán, to... Co jsem splnil, tak snad mě to toho otevře. Ocasovina. Tak. Good. Jože, už jeden titán nemám. Tak, přesně dva titaní. Tak, ale teď mi řekněte. Já nechci rozebírat chovnou nádrž, ale jak... Tak jako se musím vzít nějaký to, nějaký vajíčko a jakože to tam to, nebo je to potřeba nějaký inkubátor, nebo co? Dobře, nevím co to je za vajíčko sice, ale OK, prostě tam šoupneme. Nevím, to nejde kámo. Použít záhonek prázdné. A vejce nejde dát. Můžu to zkusit jenom zahodit. Ty vole, kámo. Co to je, jak si klube ty vole, nebo něco? Já si vidím, že jsem ještě nějaký vajíčka ty vole. Jsem z nich neudělal omeletu. Nejsou žádný vejce. Já se mě řekl, aby to všechno vyhodila, já vím. Já vím. Jasně. Já vím, Emičku, už mě to jde psát určitě na Facebook. Jo, ještě tohle to vejce, to je obrovský úplně. Na tachometru 50. Co ale taky hejbe to vypadá. Nechci, vole, já chci o tady zmizet, vole, buchy se z toho vylíne, ty vole. Já děcka, tak já nevím, no.
Ty vás to fakt hejbe. Dobrá, takže se asi nasedneme do bramburky a pojedeme zachránit. Pojedeme za chvíli, počkat. Já jsem vám zapomněl. Co jsem tady viděl za tu? Jo, stovkovej. A tady odsaď vezmeme všechny ty články, použít nabíječku. Je leva, vyjmout, vyjmout. Tak, aby jsme mohli napájet toho prcka. Nazdar. Prování nouzový režim? Čoho? Tak, jo, nahoru, brácho, ještě tady čekneme, jestli jsou všechny baterky all right. 65. Dobře, a ještě tady vedle. Jajajaj, aha, takže sem to patřilo. Nula. Já si už nemůžu dovolit, ale... Joj, aha. Tak dáme tam tu nulku. A tam to ať nám... Ty vole, to je debilní. Hlavně by zajímalo. Když tady postavíme nabíječku, jestli to bude fungovat nebo ne. Jaj, ale ty ve to, to mě to... Mě rozčiluje. Co se dá dělat, no, nemám teda baterky, takže... Asi se zachraňovat nemusíme, Ej, já mám nápad. Je ten pravn, já mu vysunu baterky a bude to. Tady jedna nulka, no, takže to můžeme dát ještě nabít a vysuneme pravnovi dvě baterky a použijeme to do prcka. Se nám nabíjí, výborně. Pravníku, ahoj. Učím si tvojí energetický článek, děkuju. A děkuju. A že ani nezhasnu, to je zajímavý. Furt jako svítí a všechno. A je plný energie a života. Tak, máme sice pokročilé dýchací přístroje, ale jako vydržet takovou dobu bez kyslíku je nemožné. Takže dobrý, kormidlovat. Zapnout motor. 95%, výborně. Křemen. Tak, on byl někde tamhle, prcek. Tamhle. No jo, ty vole, ale prcek je někom pode mnou. Tak jak se to mám kurva dostat? Kde my jsme ho nechali? To já jsem se zapomněl, jak se to všechno ovládá. Ej! Oh! Ej! Oh! LOL. Hele, měl jsem si dát kameru. Tak, to je mnohem lepší. To je ten vošoust. Ty on je pod náma přímo. Ale já si právě, že nejsem moc vědomý, to musíme asi někde tamhle. Ty vole, what the fuck. Ale dost jako hluboko. Vede nějaká ta jeskyně, ale ty vole. Mě by strašně zajímalo. Když vystoupáme. Ty vole, úplně vyskočila. Tak kam si jakože to, k čemu se přibližujeme? Máme si tam nějaký mrak, tuším. Tam jsou ty hory, aha. Tak já mám tu moji kamerku, dobrý. Ty vole, on je už za náma, ty vole, ale... To je strašný dunění, kámo. Já, jakož to mám na reprákách, tak mě tady úplně lítá barák, ty vole. Strašně to duní, hochu, strašně. Strašně moc. Hele. Kurva, jsem zavadil. Jsem dal bacha. Aj, rybičky, rybáři jedou, čau. Oši. Takže nebudete nějak ošklivý na bramburku. Dobrý, tady můžeme klesat dolů. Ty král, tady to je úzký jak svině. Hej, tady jsou svítí rybičky! Hej, bro.
Tady to není úplně nejlepší jakože pro toho, pro bramburku. Ou, oh, ou. Oh. Tady to není vůbec dobrý pro bramburku. Aj, aj. Vzory eroze zde zavěšené pevniny, že dřív plavali na tom. To mě, jo, to já narážím. Myslím, že do mě jako bourají tam ty tejpci. A nevím, v jaký jsem hloubce. Ty vole, já se furt, ty ve, se nepřestanu, vole, do toho bourat, vole. Tak, musíme troška to, aha, otf. Ej, brácho. Klidu, jo. Nechceme žádný potíže, ani já, ani ty. Uchu, tady je zase hloubka, jak debil. Prosím! A jak jsem asi dost tak prckovej, vole? Deformační hloubka. To je vtip. Jak jsem asi dost tak prckovej? Vy jste úplně dementní. To jako vážně má deformační hloubku jenom 500 metrů? Co teď, ty vole? Co teď? Hej, WTF? Já bych hlavně potřeboval najít ten vstup do té jeskyně, tady prostě nikde není. Můj prcek. S těma vylepšeníma a se vším dál tam nechám. To ani nápad. No, já se narazím, ale za chvilku. Čau, brácho. Oh, shit. To je v tom hově asi, ty vole. No, kdo že jo? Ty vole. Okej, no, ty vole, do piče. Už se zase vzdaluju. Jak jsme se tam vlastně dostali? My jsme se tam dostali, kurva. Ty krásu, tady to všude tvé vyvěrá, ty krásu. A jsou tady všude ty rudy na ten uran. Ty krás, to je mega. Víte, ale v tady tom jsme asi nebyli, v tady tom biomu. Hele, tady ten je vyhaslý. Ten kráter. Teda kráter, tam ta sopka. Ej, kámo, tak tady to docela pomohlo. Dobrá, takže jsme zjistili, že vlastně k prckovi nevíme, jak se dostat. No tak to je fakt skvělý, ty vole. To je ultra skvělý, ty vole. Pročku můj. Kurva, jsem se zapích. No, tak já nevím, to je ale v prdeli tohle, protože já nemám ani ten ponor na to. A jako se stoupat. Kokos, já vymýšlím tady varianty. Se stoupat můžu s pravnem, ale jak se asi tak s pravnem potom asi dostanu nahoru, když je tam bramburka nedošáhne. Ty kokot, zase se narazil, ty vole. OK, takže vylepšit ponor pro bramburku. Vylepšit ponor. Ty kokot! Tady už je letající ostrov, ty vole. O, oh, to je hezký. To je moc hezký. Dobrý, nic se s tím neděje. A ah, malinko jsme poškodili, ale malinko. Oh, bitch. Kurva, ale kudy se jde k tomu prcku, je to mě fakt stejně zajímalo. Auč. Zdravím, šéfisové. Je tamhle. Ta kamera. Tamhle co máme ten. Ty vole, tak to jsme si moc nepomohli. Tak to nevím, co dělat, ty vole. To fakt nevím, co dělat. To je asi vyrobit novýho prcka. Ale to se mě nechce. Nevím.
opravdu nevím, co dělat, ty vole. Ale Bramburka se opravila. Tuuuut. Podívám se aspoň na ty vajíčka, se podívám, na to se těším. Ty vole, jak toho prcka vysvobodit? No si prostě teda asi... postavit novýho prcka, no ale to je kurva na hovno. Když jsem tam měl tam ty vylepšení a všechno. Ne. Zachráníme prcka, zachráníme ho. Kurva, co nechtěl. Aha, to jako nemůžeme procházet ten. Kurva, do čeho zase zavadím? Zavaďuji. Tak se tam nezbůral ten, ty vole. Tak, aspoň jsme dobili baterky v tom. V Bramburce. Tak, ukažte, no. Jedno vejce, druhý vejce. Ani jedno nic nedělá. A já nevím, jestli mají vhodné podmínky. Počkejte. Tepelnou energii v elektrickou, není tady nějaký to. I tepelný. Tepelný nějaký ten. Poskytuje optimální podmínky pro floru a faunu. No tak jako co nic nepotřebuju víc. To je asi všechno, co potřebuju, no. Tady máme pultík. Otočit. Aha, to můžeme takhle až otáčet, to já jsem nevěděl. No a já se tam zase nevejdu potom. No tvoje, tady se nevěde vůbec nic, když tady něco postavíme, jak to už se nehneme. Dobře, no. Dobrá, co potřebujeme na jentář, plány... jak se to jmenuje? Zařízení mobilní loděnice, modifikační stanice, C-mod. Ne, C-mod je ten, to je prcek. Ani pravn. Jo, to jo, to by šlo zase, kdyby měl větší ten boost. Kdyby ten pravn měl o dost větší boost, jakože v tom, že by se jako líp, rychlejš vynořoval. Posílení trysek. Silnější zadní trysky teda zvednou celý pravn. Krystalická síra, díky ty vole. To jsem chtěl třeba i tady to, že? Ten vrtací ten. Ale to si můžeme i dovolit. Píčo. Těžbu zdrojů. Co to bylo? Diamantíky? Diamant? Proč nemůžu přesunout, kurva? Jsem se přesunul několikrát. Já jsem se zapněl kolikrát to tam, co bylo. Titan, aha. Říkaj, jo, aha, no, litium. Teď jsem bral litium? Ne, litium mám zrovna. Potřebuji ještě jeden ten. A ještě mantíky. Diamantíky, jeden máme. Hele, taky vejce. Každopádně nám chybí dva diamanty. Takže jsme tam nepožerou, ty vole. Jestli to vylíhne, vyklohne. Ale můžu se udělat ještě do Bramburky, jestli tam náhodou nejsou nějaký diamantíky. Což doufám, že jsou. Ej, jasně. Co ten Bobek? Můj bohatý na živiny. Reginald. Hej, kámo, moment, vezmem si Reginalda. A Reginalda se taky tam hodíme do toho akvárka. Ahoj. Haha, mám tam Reginalda. Ahoj, Reginalde. Čau, frajere. Je už ta ryba.
Není sice moc hezká, ale je to náš Reginald. Že musíme být na ně hodný. Dobrá, a kde se to vyrábí takováhle ta rukavice a tamhle, ne? Ne, tady dole. Tak, slézet. Tak, fabrikátor model je propraven a jo. Ej kámo, to bude dobrá. Torpedo a páč, že mě nezajímá, drapák na laně. A benzen, to neumím. Drapák na laně. Dobrý energetické články v horkém prostředí, nelze sčítat. Kyanid, ty vole. Ponor. Ocelplastový ingot uděláme, nikl nemáme, tuším. Rubín nemáme. Nikl. Rubíny. Možná bychom si vyráběli už jenom ten. Praven. Ale já nevím, jestli se dostaneme potom o tom teď, ty vole. Jsme se potopili hodně hluboko. Co jsem to říkal, že nemáme? Jo, nikl, mám jenom jeden tady. Moment. Ne. To jsou jenom ty, jasně. Nikl ne, děcka, to nemáme nikl. Já jsem se ani nevšiml, že by byl v bramburce. Dobrá, máme ale tu pažu. Tak, tady obnovíme zdroj energie. A dnes si tu paži zkusíme, a kde se tady dává otevřít vylepšení. Je. Ruka mě tady to. Otevřít vylepšení. Vložit. Jo. Čupko. To se mi líbí. Tak, teď mi řekněte, kde je tady nejbližší nějaký ten těžitelný krám. A já ho vytěžím. Já jsem viděl, že tam bylo někde. A myslím, že ho můžu zranit, ale ne, já to nebudu zkoušet, on je takový pohodář. Tady někde byl ten. To asi taky sundáme jako lehko tejpka. Tady byl někde. Reginald, tohle, frajer. Už na tom jednou plave. Stačí. Žeme, tady ten má velký ponor. Hele, tak schválně jo. Co to je? Měděná ruda, jo. Mě zajímá, kolik toho tam tak bude. Po dvou? Ale jako furt je to lepší než nic, to jako neříkám. Ale tam toho mrtí hodně, to jako to je pravda. Ještě. Takže se může ta ruka to opotřebit. Tak ukaž kufry, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13. 13 to je úplně hodné. Tady co je sůl. Sůl nechcu. Chlorida. Jsi pak dostal domů, ty vole. Zvětšit ponor u tady toho pravna. To jsou takový sice hezký tvorové, ale je jich tady jak nasráno. Toho bych chtěl ulovit, kámo. To se mě tam moc líbil. Hele, co to je tady? Já se ten měděná ruda, tak to nechcu. Fragment cyklopsů.
Tvé, fakt, abych se dostal domů, ty vole. Moudřejší to, jezdit tou bramburkou a tady tím jenom to. Ale je to tady hezký, to jo. Dobrý, no, to těžení není to tak špatný tady tím. Zakladá nouzový režim, no jo. Furt něco. A jo, vížum. Jsem to zbrzdil trošku. Aha, tu jsou jen 2D ty, 2D modely. Hej, ale ty vole, kyselinová houba. Tady by to mělo běhat rychlejš, ty vole, ale ten pramen je jako takový strašně neohrabaně pomalý. O! A vám jsem to chtěl vždycky to vrátit, čupky. Haha, děvky. Hele, tam toho chci taky zkusit zabít tím, tady tím řezákem. Hej, ale jako jdeme, co bude? Kde se jí zmrde? No rychleji jsem ho teda obouchal tím pěstma. Kam zmizel? Vocas. Tady je. Bžum, žum, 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 žum. Kam zas plaveš? Yeah. Dobrá, takže tady tím se moc rychle zabíjet nedá. Jsem zjistil. Tak. Otevřít úložný prostor. Tak, a hezky to tamto uložíme. Směžere. Co jsem to chtěl? Jo. Kam to uložit třeba sem. Tady vidím baterky, jak to se bude hodit, tam jediná ruda. Ježišmarja. No dobrý, to nic neděje. Baterky si vezmeme zpátky. No, co teda potřebujeme na zlepšení pravna? Ale on se to dá jako tady ty vylepšení od jedničky do té trojky vyrobit. Uvidíme, že možná uděláme novýho prcka, no jak? Uvidíme. Uvidíme, hele pep, jo tady to teda ne. I pravn, Ale my ho tam máme, ale jako to je asi ještě větší prostor, malý úložní prostor. Ruční ponoru pravnu, nikl. Jo, ten nikl vlastně. Ale máme tady jeden, ten vím, ten byl tady. Pardon, tady. Pardon, tady, ne. Kde byl nikl, sakra, no mám u sebe? Kde mám? Kam se byl nikl? Že tady někde byl. Byla taková ta divná měď. Byla tady. Ukažte bramburku. A by tam mohlo něco být v té bramburce. Nemáme nikl. Ach jo, já jsem si chtěla větší ponor pravna. Lubrikátor. No, kraviny. Pryč. Vidíte, co se můžeme sem vrátit. Nikl, ten tady nemáme. Jak daleko, že to... Dosah skenu místnosti, dosah skenovací místnosti, a co tam máme už? Aha, dosah, tak nic. Ne. Máme? Asi, bych řekl. Skenování, ne, potřebuji... Ach jo, potřebuji, já bych to do toho dohlídl někam daleko, aby jsem mohl vědět, kde jsou ty. A proč mě to ne to... Ten sebou sice už jako čmajdá asi víc.
Ach jo, nevím, co dělat, líčky. My bychom asi měli jet něco natěžit, samozřejmě. Komunikátorní zuby. Hele, já mám nápad. Když už tak už, mám ten krám. Jasně se toho bát. Ale kokutek, jak se tam to, jak se tam hoví. Přesně. Tak, hrajete v les. Výborně. Já jsem chal dobrý motory, kurde. Mám vyžral energiu. Tak, a nejdřív se podíváme, kde jsme. Máme troška, to máme troška přehled. To je mega, ta planeta. Moment je ten, moment je Seba. No tak já nevím, no, tam je kamera čtverka. Je tam ten krám, tak já nevím, tak asi tak třeba sem. Nevím, já chci někam, kde jsme ještě tolik jako nebyli. Co tam je? Já i ten výstupek horniny. Nebo ne, ještě zkusíme jinak. Kde my jsme nebyli? Tam je ten ostrov druhej. Jujujuj. Předek? Kurva, o co škrtám? Jo takhle, on se to jenom ukázal. Dobře, dobře, já takhle sobědu. Či takhle. Flank emergency speed warning. Vessel counterfeit. Excessive noise ahead standard. On tady není o tolik rychlejší. Vidí to víc energie. Ježišmarja, jsme klesli o dost. Tak jedeme, Bramburko, honem. Ten ostrůvek. Vlastně, lidičky, napište mi, jak se mám představit konec hry, jako najdu já ještě něco jako fakt jako převratného, anebo vlastně ta hra končí tím, jakože mám se postavit raketu a odplout do piče. Takže já nevím, jak mám jako dosáhnout cíle hry, jako. Jak to mám to, jak to vlastně dohrát. Ale, ještě tady větší hloubka konečně. Já mám kamerku tady. Tady jsou ty houby. Je, jsem nechtěl. Houba na houbě. Tady toho moc neuvidíme. Kolikže 900 metrů, že má mít ponor ten pravn. OK, 900 metrů. 900 metrů. On to není zas tak tolik napravo. Král, to je houbek, jak svině velká. Tam si taky nějaký ten. A mě zajímalo, co nám to ten mimozemšťan, teda co jsme to zachytili za tu mimozemšťanovou zprávu. Co to jako mělo znamenat ten jeho... Vejce hada krabího vylíhnuto. Had krabí, jste říkali. Tady tam se žede všechno. Had krabí, ty vole. Krabí had. Ach jo. To se teda naletěl, ty vole. Já nepoznám, kdy mám rozsvíceno a kdy ne. A teďka. No tady asi ještě docela vidět. A tady jsou docela cool ty. Kurva, to jsem štrejchnul. O co jsem štrejchnul? Vylíhnu to, hele písneční žralok. Tam bude dělat bordel v tom akvárku. Ty pičo, já jsem si něco... Ne, neříkej, že tady je ten debil. Kde je? Za mnou. Pode mnou.
Hej, Seba! Co ty tady, Sebo? Jak mám udělat poškození? No, dost. Co tady dělá Seba, ty vole? A tady je velký. Tady je velký Seba, ty vole. Ten není ani elektrický, tenhle si elektrický Seba. Ne. To je zase tady ten Seba. Co se dělají červení Sebové? No je, co je tady u toho okraje by mě zajímalo. Musíme trošku opravit tu loď. Ale děcka. Uložit, jo? Dělám tady to, začínám tady dělat ty. Nechci, tichej. Ty pičo, jsem svole kdy byla. Tak, dobrý. Jdeme motor. Zkučíme to za to. Ježišmarja. Je docela dost vody. To mám pod vodou, celý tady to? Ne, nemáme, dobrý. Seba tady není někde. Můžeme svářet. Teďka to je vyřezávač, vole. Pravá to je tady. Paráda. Byl bez ten Seba opravdu, ty vole, mě rozerve půlku lodi, ty vole. Paráda. A jinak tady žádné prasklinky už nevidím. Asi, bych řekl. Možná. Ne. Žádné prasklinky. Ej, ej. Ne, dobrý, to byly nějaký bubliny jenom. Dobrý, žádný prasklinky už tady nejsou. Tak, kolik mám HP? Full, výborně. Tak, musím si dávat pozor na toho dementa Sebu. Kamže jsem to říkal? Mně to přijde hustý tady, tady je to takový tajemný, takový strašně hluboký. Počkej, ale já jsem otočený naopak. Aha, tam co máme ten? Ta ryba. Aha, takže my jsme byli blízko sebe, jo, ty vole, to ani nevím. Jsem se to nikdy nevšiml, že tady je. Tady jsou varpeři, výborně. 222 jenom, to není jako moc. Co tady dělají dementi, fakt? Dementi nementní, fuj. Hele. Thanks, Silent Run. Hele! Jsme tady blízko toho. Aha, prcka, ne. Kámo, nechci zavadit o ten. Kámo, ale... Oh, fuck. Fuck. Možná až tady chneme. Teďkom se rychle mám bokem pravým. Ano, dobrý. Děcka, jdeme zkusit něco, co považuji za šílenství. A nevím, jestli to bude mít dobrý. Teď se Reynoka králičího je vylíhnut. Ej, počkat, to zase ne, to zase neblmíříte, dobrý. Pičo, kámo. No. Jak to je řečeno? Jsem moc zvědavej. Jak se odsaď dostaneme? Doufám, že tady bude něco zajímavého na vytěžení.
Kurva, pojď normálně. Dětka mi jenom, já jsme udělali sebevražinnou výpravu. Co budu dělat? Jako my já asi vím, kudy jdeme, my jdeme normálně do té síně dolů. Do té síně, já už taky blbnu, víte kam. Tam bude zase ten dement, dementní. Ono se s tím dá docela udržovat i ten. Jakoby led, když to tak řeknu. No, že bychom dokonce možná toho prcka i našli. Ale já se nemám tyhle ty náhradní články, to mě sere. Jsem mohl vyndat jeden z toho brambůrky, no a to už je teďkon jedno. Takže tady není ten debil. Oh fuck, to jsem nevěděl, že tady je ani. Co to je? Nic. Krystalická síra! Hej, brácho! Krystalická síra, nekecej. Co tady je to? Nikl! To je nice, ty vole! Jo tak, tak tady je nikl, hej, tak myslím, že tady natěžíme docela cool věci, ty vole. Dost cool věci. Třikrát, čtyřikrát. Nice. Haha, lidičky, my jsme to ještě vymysleli ani tvé omylem, ty vole. Prostě jakože omylem, ale... Ještě tam je. To je super. Co je tady to? Uranium. Uranit, pardon. Uranit, ale ten já zase tak jako nechci. Uranit já ne. Ten já jako zase tak potom jako netoužím. Jaj, hele, ten magnetit, či co to je? Lithium to taky. A lithium to ještě jako zase tak tak nepostrádáme, ale jako víte co. Jako nekolik se tam toho vejde vlastně. To můžu takhle si jebat, ale nás to něčem pomáhá. Asi ne, já vybíjím baterku víc. Ale ta baterka tady jako vydrží asi hodně. To jo, že zhruba tak 9x nebo 10x budeme mít lithium. Tak, dobrý, nebudem to přehánět. Co tady máme dál? To je zase ten. Zlato? Čemu je? Zlato? Oj. Co jsi něčím otrávil? Asi nějaký výpady. Co nevěděl. Jak dlouho to bude působit, ty vole? Tvoje, dobrý, už to utichlo. Já nesmím být v těch výpadách asi. Jop, já nesmím být ve výpadách, já jsem se chtěl být na to zlato. Zlato. Jo, zlato jsme měli, dobrý. Dobrý, jak zlato můžeme asi vyhodit, protože zlato není zase tak to. Ale jo, hele, vezmeme si tu krystalickou síru, to musíme určitě dopravit domů. Ale potřebujeme víc. Více krystalické síry, hop. Ještě více krystalické síry. Na co, že jsme potřebovali síru? Sír? Vím, že tady někde byla. Hele, tady krystalická síra na ty trysky. Že potřebujeme 3 krystalické síry. 3. 3. Okay. Co je tady? Co tady válí? Za to, jo, to jsem vyhodil vlastně.
Wow, to jsem tam nechtěl. Chtěl rozehnat rybičky. Počkejte, tak se ještě podíváme třeba tamhle, třeba to něco bude. Až tady není ani ten velký odsaz. Se mě bojí, protože mám pravna. Tak, bordelně. Hele, tady je. Vezmem toho víc. Kurva, já vždycky jsem zvyklý tím levým. A tady je likošel na druhé straně. Ale počkej, jsme se mohli vyměnit. Ale ne, dobrý, jako nebudem vystupovat. Teď jsem se jako zastavil, naštěstí. Co bylo za zvuky? Taky divný zvuky strašně. Takový fakt divný zvuky, no a to je jedno, jsem se zdál. Hej, tady taky. Sejra. Já slyším toho ocasa. Ale nevidím. Tamhle si je ocas, nahoru. Myslím, že půjde ke mně? Že bych mu vyčistil zuby vrtačkou? A buchy, co by to s ním udělal, možná že nic. A možná mi mu to ublížilo, kdo ví. Zkoušet to moc jako v plánu nemám. Já jsem tady víceméně jenom na sběr. Na sběr surovin a všeho takového. Ty krásy, jde to hluboký. Krystalická síra, no to se podívejme. Máme tady ještě troška toho niklu, aby jsem ho měl zásobu. A to najdeme v klidu. To nic není víceméně, to je propast taková. Pastička. Křemen, to jsem tady fakt nepřišel sbírat, křemen. Rubína, no já nevím, no jako my ho tam sice máme. Ale tak proč ne. A úplně máme se taky. Jak jsem říkal, to máme zásobu. Tak je to sebrat, vole, a nesekej do toho. Co je tady dál? A znova tento krám. Že já jsem potřeboval ještě nikl, já nevím, kde se tady vyskytuje, kde se tady... Děbko zasrana. To je přespíču, ale počkej. Si na tebe nezasednu, frajere. To mě provrtal vrtačkou. Hele, on co sprintoval ten boblek. Vždycky malinko našlapuje. Ale já myslím, že to je tím, že držím shift. A on se pak rozběhne. Já nevím, čím to bylo, on se rozběh jak svině. Je tady něco? Počkejte, ale zastaneme tamhle na tom. Co děláš, Pino? Já natáčím, proč? Ježišmarja, tam dolů je ta, co mi přinesla lístek. No tak počkej, a co mám dělat? Nebo co? Cože? A co mám teda udělat? Nebo co? Jít dolů pro ten lístek. Jaký lístek? A proč to nejdeš ty? Co? Protože jsi víc. No tak dobře, no. Kádu. Mějte, takže mějte se fajn. Díky za zhlédnutí videa. A doufám, jo, dobrý. A doufám, že se uvidíme další videa, takže si mějte fajn a zatím čus. To uložím. Ještě tak, jo?